Tenhle muž neutíká od milenky. Tomuto králi nepomohlo ani jeho zlato a tenhle kůň netáhne obilí, ale lebky těch, co si mysleli, že mají čas. Vítej u nejděsivějšího panoramatu v dějinách umění. Peter Bruegel ho namaloval kolem roku 1562 a vytvořil v něm svět, kde absolutně nikdo nemá šanci uniknout. Podívej se pozorně, vidíš ty dva v rohu? Jsou tak pohlceni sami sebou, že si nevšimli toho třetího, co jim právě začal hrát do rytmu. Karty jsou rozházené po zemi a peníze už tady nikoho nezajímají. Na tomhle místě se totiž hraje úplně jiná hra. Hra, která nemá žádná pravidla. Organizovaná armáda kostlivců postupně tlačí smrtelníky do pasti. Za pomoci zbraní, lstí a štítů z rakví je vhání za dunění bubnů ke svému konci. Bruegel to nemaloval jako fantazii. V roce 1562 to byla totiž realita. Náboženské války, mor a hlad. Tenhle obraz byl varováním pro ty, co si mysleli, že jsou nedotknutelní. Celý obraz je protkaný stovkami mikropříběhů. Tak co, dokázal bys v tomhle pekle najít aspoň kousek naděje?